Nádherný den všem. Sluníčko už nám svítí od rána. Ptáčci se vracejí a zpívají nám nové krásné písni, jak se radují nad tím smyslem nebo nad tím bytím, jak si tady jenom jsou a žijí. A my, když je navštívíme, tak můžeme vlastně žít úplně stejně. Já jsem teď akorát na návštěvě tady ve vznikající ekovesnici, která se akorát nově pojmenovala. Jmenuje se Spoluzemě v Rábsko. A jelikož se vlastně jedná o tu ekovesnici, tak jsem si říkal, že by jsem mohl jenom se zamyslet nad nějakým, na touhle tématikou vlastně, jak se chováme k té přírodě. Teď tady můžu pozdravit ještě s kamarádkou, která je tady dneska se mnou. My jsme sami na natáčení. Jsme tady na procházce. Mám tady doprovod, abych se nebál. No. A jak jsem žil na té farmě v Tajvanu, tak během 3 měsíců jsem nevyprodukoval žádný odpad, protože v těch zemích, kde je teplo, tak je úplně běžné chodit na čerstvé trhy, kde koupíme všechno, ovoce, zeleninu, tu stravu, jak ji znali naši předci. A jak tam máme vlastně přístup k těm čerstvým potravinám, tak nejsou v žádných obalech a nemusíme vůbec vymýšlet nějaké firmy nebo nějaké způsoby, jak se zbavit obalů, které tady dneska máme v těch supermarketech. Protože pokud se chceme v zahraničí tady tomu systému vyhnout, tak běžně chodíme jenom na tady ty trhy a na trzích si to normálně koupíme bez obalu a dáme si to do své tašky. A já jsem takhle chodil nebo jezdil na kole, občas s motorkou, protože bych to neutáhl, ovoce je těžký, tak jsem jezdil jednou nebo dvakrát, třikrát do týdne nakupovat. Vždycky jsem přijel na to tržiště, tam jsem nakoupil to své ovoce, pak jsem přijel zpátky na farmu. Na farmě jsem to ovoce uskladnil a pak jsem normálně jedl. A jakmile jsem ho dojedl, tak z něj zbyl nějaký odpad, nějaké slupky nebo třeba semínka. A vlastně tady ten odpad jsem jenom přirozeně, jak jsem tam vypomáhal na té farmě, tak jsem ho využil jako kompost, že jsem ho třeba dal do vyvýšených záhonů. A takhle jsem během 3 měsíců neměl vůbec žádný odpad. Byl to jednoduchý život, kterým se dřív žil, ale dneska už se vlastně takhle nežije. A pak jsem přijel takhle do Prahy a chtěl jsem samozřejmě žít úplně stejně. Kupovat si jen ty čerstvé věci, jenom to čerstvé ovoce a potom to ovoce dát přirozeně zpátky do té země, odkud pošlo nebo vzniklo. A zjistil jsem, že je to tady hrozný problém. Pokud jsme někde takhle na vesnici, nebo třeba takhle někde v komunitě, v ekokomunitě, tak si určitě vytvoříme kompost, nebo to můžeme někam dát do toho záhonu, nebo si někde vykopeme díru, kam to potom zakopáváme, protože určité věci nějaké exotické prostě tam do té země nepatří, nebo do toho lesa. No ale já jsem z Prahy a tam vlastně tady tu možnost úplně nemáme. Můžeme si pořídit třeba nějakou biopopelnici, můžeme si založit svůj vlastní kompost, můžeme mít domácí kompost, můžeme mít nějaký komunitní kompost. Jako možnosti tu jsou, ale já, jelikož jim jenom ovoce, tak každý den produkuju takového odpadu, že na to by žádný nějaký společný komunitní kompost nestačil, protože ten komunitní kompost pro nějakých desítky nebo stovku lidí bych zaplnil jenom já sám. Protože když jíte ovoce po kilech každý den, tak máte vlastně i kila odpadu každý den. A já jsem se dostal do tady té zvláštní situace, že jsem vlastně se najednou cítil vinen, že i když jsem hodně nebo žiju ten minimalistický život, tak najednou produkuju takové množství odpadu. Že to tam vlastně úplně jako nepatří do toho města, ale my máme takový trend, že třeba u nás to není tak vidět, u nás se lidi rozprchávají, jako máme vlny lidí, kteří utíkají do měst za prací a pak zase ty
lidi z těch měst, kteří už toho mají dost, tak ty utíkají zase na vesnice nebo do přírody. A když pocházíme z nějaké jiné země, která není tak vyvinuta, tak tam je většinou ten trend jenom jednosměrný. Tam všichni chtějí do měst a málo lidí zůstává na těch vesnicích a dochází tam k tomu, že jsou ty vesnice vybydlené a už tam vlastně ztrácíme kontakt s tou přírodou a většina těch lidí potom začíná žít tenhle jiný život. Ten život, kdy se vlastně napojíme na to, co je v tom městě. A já jsem takhle třeba byl v Indii a v Indii je to prostě běžné, že velká města mají 20 milionů lidí a pak máte vesnice nebo vesnice, něco jako Praha. A ty se vylidňují. A tím pádem bychom se spíš na ten problém měli podívat z toho pohledu těch měst a ne problému, jakože řešení je vlastně z toho města utíct do přírody. Je to úplně úžasné, že tady jsou ty lidi, kteří utíkají do té přírody a kteří takhle žijou někde na vesnici nebo takhle někde v lese a mají tu svou zahrádku, mají ten svůj kompost a neprodukují vlastně ten odpad a pokud když ho produkují, tak se o něj sami vypořádají. Ale většina z nás žije ve městech, takže bylo by moc hezké, abychom se vlastně podívali, jak řešit tenhle problém ve městech. Protože já sám, mě to hodně zajímá a za ten rok a půl, co jsem zpátky, tak jsem vlastně nepřišel na to, co mám dělat s tím odpadem. Pokud si teda nechci někam přesunout, což ano, je to možnost, ale to bychom museli udělat všichni, aby jsme úplně všichni z toho města se sebrali a jeli žít jinak, jak jsme žili dříve. Takže tohle není úplné řešení. Já si myslím, že pokud bychom chtěli tenhle problém vyřešit, tak bychom ho měli uchopit jinak. Tak v Tajvanu třeba mají klasické biopopelnice a sbírají tady ty zbytky té potravy a ty potom dávají zvířatům. V Kanadě nebo někde v Americe vlastně jsou iniciativy, že ten odpad sbírají a využívají ho jako kompostovací materiál. Je to kompostovací firma, která vlastně sbírá všichni tady ten odpad, potom z toho vyrábí kompost a ten kompost potom prodává, nebo zase vrací do té půdy, tak jak by tomu přirozeně mělo být. Ale u nás, jak je tomu současně teď třeba v Praze, myslím si, že, nebo díval jsem se, že v jiných místech nebo městech jsou i třeba nějaké možnosti, jak recyklovat tady ten bioodpad, jsou i tady ty biopopelnice, ale v Praze jsou jenom, když jste vlastně vlastník nějakého objektu a není vás tam spoustu a když bydlíte v nějakém velkém paneláku, kde je třeba tisíce lidí, tak tam tyhle biopopelnice nenajdete anebo si můžete koupit do toho jednoho vchodu. No a tady vlastně nic takového není a myslím si, že tomu je škoda, protože ten odpad končí v tom směšném odpadu, ten, co bychom mohli vrátit do té země přirozeně. A z toho směšného odpadu jde do spalovny a ve spalovně se jenom spálí. Takže zase akorát další zátěž pro tu naši planetu. A to je asi vlastně ta moje tématika, která souvisí tady s tím být více eko. Ale samozřejmě to je jenom jeden z těch nějakých těch věcí, na kterých se zamyslet, nad tím vlastně, jak žijeme, jestli je to nějak v souladu s tou přírodou, nebo to, co děláme, jestli bychom to nemohli trošku změnit, trošku poupravit. A občas potom se dostaneme i do takových situací, kdy třeba nám o tu planetu, nebo na té planetě záleží, na té matce Zemi, ale jsme třeba na místě, kde to úplně nemůžeme přirozeně vyřešit. A chybí tady to řešení. Ještě je tady málo té hnací síly, málo toho vědomí těch lidí, kteří si to uvědomují, že tady vlastně tím běžným chozením do obchodu a potom vyhazování těch věcí, nebo třeba když už ani to jídlo nedojíme a vyhodíme ty zbytky,
tak aspoň si třeba, aspoň si to uvědomit, tady ty věci, co děláme, aby jsme to si byli vědomi. A myslím si, že čím víc nás bude si vědomá toho, že děláme něco, co bychom mohli dělat jinak a něco lépe, tak tady bude nějaká nová iniciativa začít dělat něco jinak. Třeba založit společně firmu na kompost, všude možně rozestavit tady ty biopopelnice, sbírat přirozeně ten odpad bio a potom ho zase krásně vracet těm zemědělcům zpátky do půdy. Protože zemědělci si u nás stěžují, že ta půda vlastně nemá živiny. A my tady máme pak ten druhý extrém, že vlastně v městech nevíme, co s odpadem. Tak proč to prostě jednoduše nespojit a nevyřešit více problémů zároveň? Pojďme se prostě vrátit tam zpátky, jak žili naši předci. Sice ten život je jiný, ale to neznamená, že si nemůžeme vzít to poučení z toho předešlého života, z té dřívejší doby, jak se to dělalo dříve, a jenom to aplikovat na to, jak žijeme dneska. Nemusíme se mermovocí nějak hnát jakoby do lesa, aby jsme žili někde všichni v přírodě a žili stejně jako ty naši předci. Myslím si, že bychom mohli žít v tom městě, protože spoustu lidí si nedokáže představit život na vesnici nebo v přírodě. Ale vlastně zakomponovat tady ten kontakt s tou přírodou více i do toho města. Aby jsme nebyli v tom městě tak odpojeni od té reality, od toho života, jak to tady vlastně funguje, ten přirozený koloběh, ta harmonie, která je v souladu, kde vlastně všechno přirozeně se rodí a umírá. A vlastně to umírání není nic špatného, to umírání je jenom přirozená forma té energie, která se vrací zpátky do té země a dává sílu vlastně zase tomu novému. A máme tady ten cyklus přirozený a krásný, díky kterému tady to vlastně všechno funguje a díky kterému tady vůbec jsme. A to tady bylo už dávno před námi a my to tak trošku narušujeme tou nevědomostí, tou odpojeností od té reality, od té přírody. Byl bych moc rád, kdybyste mi dali třeba vědět, jaký je váš názor na tady tu tématiku, jestli nemáte nějaký jiný nápad, jak řešit tady ten problém s odpadem, když už nějaký produkujeme a nevíme, co s ním. A nebo jestli máte třeba nějakou jinou tématiku, která souvisí tady s tím, jak být více v souladu s přírodou, která vás zajímá a třeba nevíte úplně, jak na ní odpovědět. Jinak vás moc vřele zvu za všechny členy nebo lidi, co tady bydlí v komunitě za rybníkem, protože oni sami vlastně teď se otevřeli novým lidem, novým možnostem a vzniká tady něco krásného. Tak pokud jste tady ještě nebyli, tak si určitě přijďte podívat. A už jenom to okolí stojí za to, to okolí je tady krásné. A zejména my z toho města to asi oceníme, protože tohle prostě v tom městě chybí. To, že jsme někde v lese, kde není vůbec nikdo nebo nic, jenom my sami. Tak přeji moc hezký den, sluneční den. Užívejte si to, že tady máme krásně zase vidět, máme tady křišťálově modrou oblohu. A pokud se cítíte nějaký smutný, samotný, jenom se běžte podívat ven. Buďte chvíli na sluníčku nebo chvíli v přírodě. A myslím si, že to by vám mohlo stačit jenom k tomu vykouzlit váš nebo vám nový úsměv na tváři. Protože já si nedokážu představit, že by na mě takhle svítilo sluníčko.
byl bych někde v přírodě a byl bych zamračený, anebo by se mi v hlavě honily nějaké špatné myšlenky. No. Mějte se krásně a zase příště na viděnou.